Ode dneška do odvolání s předpokladem do konce listopadu tohoto roku bude uzavřena jedna z nejdůležitějších středočeských tepen. Bavíme se o Říčanech a ulici Černokostelecká. Ta bude uzavřena z důvodu rekonstrukce komunikace. Konkrétně se v rámci první etapy bude jednat o úsek mezi zastávkami Říčany Radošovice Sokolovna, konkrétně od křižovatky s ulicí Smiřických, a Říčany Richta. V tomto úseku bude zcela vyloučena autobusová doprava a páteřní linky směrem z Prahy Hájů na Kostelec nad Černými lesy a dále do Uhlířských Janovic, Kutné Hory nebo Sázavy budou jezdit bočními ulicemi. Výluka se dotkne celkem 12 regionálních a příměstských linek PIT a také dvou linek městské hromadné dopravy v Říčanech. Pokud se na změny tras podíváme podrobně, zjistíme, že v případě linky 364 bude ve směru na Doubek jezdit linka beze změn. Ve směru na Prahu, depo Hostivař, bude z Babic jezdit přes Březí, dále do Strašína, Richtu, Radošovice Haškovu až k průmyslovému areálu Černokostelecká, odkud bude pokračovat dále po své trase. Páteřní linky z Hájů budou ve směru na Mukařov jezdit odklonem ulicí Bezručovou, beze změny zastávek. V opačném směru budou jezdit ulicí Domažlickou. Taktéž bez změny zastávek, jelikož náhradní zastávky budou na objízdné trasy přemístěny. V případě linky 435 bude většina spojů ve směru Českých Brod vedena z Masarykova náměstí v Říčanech přes Štefánikovu 5. května, nádraží až do Pacova a dále přes Březí do Strašína, kde se vrací na svou běžnou trasu. Vybrané ranní spoje pak nejedou přes nádraží, ale přímo přes park Antonína Švehly. V opačném směru, tedy Říčany Volkrova, bude odklon přes Domažlickou ulici, stejně jako v případě páteřních linek. S neobsluhováním zastávky Říčany Nemocnice. Linka MHD Říčany 1 bude ve směru Oáza jezdit bez omezení. Ve směru na Strašín pak pojede přes zastávky Radošovice Haškova, Pacov Břeská rozcestí, Strašín Pastelkov až do Strašína. Třetí linka říčanské MHD bude jezdit ve směru Pacov beze změny a ve směru Jažlovice z Děbrady na místo zastávky Pacov u Hřbitova obslouží zastávku Pacov základní škola Nemo. Právě odklonová trasa ulicemi Bezručova a Domažlická se nelíbí místním obyvatelům. Ty si na větší provoz autobusové dopravy stěžovali jak u organizátora ROPIT, nebo také přímo na městě. Přitom o omezeních v rámci rekonstrukce ulice Černokostelecká se na Říčansku mluvilo již několik let. Každopádně podrobné informace jsou pro cestující a také pro místní obyvatele k dispozici až v posledních měsících. Dokonce se donedávna ani nevědělo, jestli se bude samotná stavba realizovat nebo se posune. Město totiž nevybralo stavební firmu. Výluka bude pokračovat na jaře příštího roku dalšími dvěma etapami. Více informací naleznete na webových stránkách města Říčany nebo Pražské integrované dopravy. Michal Maklá, redakce Metrobus.